hlediště na mír.
Já jsem tady asi pořadatel a chtěl bych vás pozvat na tour Made by Zero and Next Other. Bezkrátce Made by Zero a sračka. Next by Zero tour začíná první kem v září dělubí. Objedeme Olomouc, Brno, Vyškov a podobné píčoviny. Takže doufám, že se tady pojede na zvrniští. Sentai Corporation a trudy se vám teda podíváte. Jinak jsou vytačové. Známe ho Maru jako piču uvíčenou. Co si nahu? Chcem vás vidět tančit. Máme další song ZPčka, jmenuje se Human Dust. Pro všechny punkery. Našeho nového EPčka, protože ten na koncert bude možná trošku jako propagaci nového materiálu, takže staré songy se uslyšíte. Pro ortodoxní fans asi Smolík.
Další song se jmenuje Your Choice. Je to o tom, že každý si volí sám tu cestu svojí. Doufám, že jste na nich byli, že jste takový lidi, že jste vydrželi na nás.